Uši, tak my za chvilku jedeme do města koupit nějaký jídlo, jakož jsme včera přijeli a nic tady není, takže musíme jít koupit jídlo a vlastně jedeme i natankovat do tady té nádrže, aby jsme mohli sekat trávu, protože už je ránic vysoká, koukejte na to. To moc nejde vidět, jo, ale prostě je ránic vysoká, tady to půjde vidět, hoši. Vidíte to, jak je vysoká? Jelikož jsme na chatě, tak jdu ještě pozdravit babičku a ukážu vám jednu nejlepší věc na světě, jako hoši, na to se těšte. Na to se těšte. Já vám tady ukážu něco u mý babičky, kámo, to je nejlepší skřínka, co jsem kdy viděl, jakože. Tak, co? Je to moc jedno. Hoši, jdu si dát prostě. Jdu si dát tady minionky, tak dobrou chuť. Takže teď budu potřebovat dát tady to do garáže, tadyhle ty věci do garáže, tamhle to topení, tamhle ten botník do garáže, jo. Jsem docela zvědavej, jak dlouho mi to bude trvat, takže jdeme na to. A jak hoši, právě jsem to odstěhoval jsem aspoň takhle dolů. To jsme to tady na tom kolečku, protože jsem to nechtěl táhat. Takže tady mám jednu skříň, která sem půjde tady něco od skříně. Tady ty dva botníky, topení, který nefunguje, tak to budu muset dát někam sem. Asi to hodím sem někam do zádějš, jo. Pak ještě teda tady, tak tady si takhle rozsvítím. Tady jsem dal tu madraci, jo, tady vlastně u lednice a tady vlastně, když vám ukážu, co je tady, to je taková prostě toaleta, jo, okay. Prostě v pohodě záchod, víš co. Tady máme vlastně předělanou koupelnu, takže vlastně takhle vypadá koupelna, taková normální sprchový kout. Takže tak. Tak teď to vypadá takhle. Dal jsem vlastně to topení jsem dal sem. Jsem si dal vlastně jeden botník. Tady jsou dvě skřínky zase. Tady je to dřevo, nebo prostě nevím, co to je. Jo, takže jsem to dal takhle vedle sekačky. Nějak, aby to nepřekáželo zhruba. Protože jsem, tak tady bude ta sekačka, co je vlastně teď venku. To je vlastně tady, s kterou za chvilku budu sekat tu trávu. Tady, jak si můžeme všimnout, když půjdeme vzadu, tak tady Hans, a tam dojdu tady dolů, tak tady je nějaký zelenina, jo, tady nějaký pažitky, nebo co jsou nějaký bylinky. A o to se stará paní domácí a vůbec hoši, no nic. Hoši, takže kuřecí maso s bramborama, jo, tak venku je to prostě nádhera, co si budem. Takže teď jdu tady posekat trávu, posekám vlastně celý náš pozemek, jo, takže uvidíme, kolik toho stihnu. Já si myslím, že docela dost, takže teď to jdeme nastartovat po zimě, záleží, jestli to půjde. Tak, jdeme na to. Jo, tak, ještě jednou. Tak teď, už vím jak na to. Takže hoši, já teď jdu vlastně běhat. Uběhnu asi okolo 8 nebo 6, 7, ne hoši ne. Uběhnu asi okolo 8 až 10, nebudu to nějak přehánět, protože mě bolí koleno, takže jsem si vzal s sebou i ortézu, abych měl furt to koleno vlastně stabilní. Poběžím v bokách, což je za mě dobrá silniční bota. Já jsem z ní spokojený. A jako pokud byste chtěli taky takovýhle boty, tak nabíhejte na TriExpert. A třeba se tam spolu i uvidíme, jsem tam docela často, tak se uvidíme možná, tak jo.
Já to nebudu okecávat. Udělám si nějakou rozcvičku a půjdu na to. Právě na svých hodinkách startu venkovní běh, takže jdeme na to. Já už jsem vlastně protažený, jo, já jsem to sem nedal, takže jako fakt jsem protažený, hoši, věřte mi. Protahování je důležitý a pokud byste nevěděli, jak se protáhnout, tak nabíhejte na můj TikTok. Jo, já jsem to smazal už. No, ale kdyby někdo chtěl mi, tak ať mi napíše do komentáře a já mu to pošlu do DMs, takže jdeme na to. 3, 2, 1. Běžíme. Takže hoši, já mám teď vlastně poběhu, teď mě bude čekat sprcha, jo, jako jsem úplně spocený, takže si dáme spršku. Byl jsem nějakých 10-20 km za nějakých 52 minut, což za mě je docela v pohodě, jelikož mi bylo to koleno, tak jsem tomu nedával tolik, měl jsem tam asi 5,05, což proč ne? A převýšení jsem měl nějakých 102 metrů a tepovou frekvenci jsem měl 136, což je za mě mega dobrý. Takže už to je takhle málo, vlastně v téhle rychlosti právě. A i když jsem neběhal teď 3 dny, tak je to za mě v pohodě. A zítra možná dáme znovu 10. Takže já se teď budu vysprchovat a ozvu se vám hned pak. Už co si budeme, když jste po sprše a vykonali jste nějaký sport a byli jste úplně spocený a vysprchujete se, tak je to nejlepší pocit, jako fakt. Co si budeme. Dal jsem si ledovou sprchu, jakož budu mít lepší regeneraci, jako ne úplně ledovou, ale jsem si jako střední, pro lepší regeneraci, takže to je dobrý. A my teď půjdeme ven, já si asi ještě udělám nějakou práci s balonem, možná si zahraju trošku fotbal, sice nehraju jako fotbal závodně, ale bojně si kopat do míče, takže si možná kopneme třeba do nějakého balónu, takže uvidíme, jak to budu stíhat ještě, jakož ještě musím nasykat třísky na dřevo, musím, protože budeme dneska grillovat, nebo dělat účty, nebo prostě co na ohni, takže musím dělat třísky ještě, takže tak. A je teď nějakých 4:30 může být. Takže teď jdeme udělat ty třísky na oheň. Udělám pár třísek a pak už to dáme na oheň. Takže takové. Snažím se dělat co nejtenčí, ať krásně hoří, že jo. Takže tak. Už to nějak hoří. Uvidíme, jestli se to chytí. Ale vypadá to, že jo. Yes. No, už já to myslím, no. Je vědět, že to jde. Takže za chvilku můžeme jít večeřet skoro. Trošku necháme ten oheň, ať je trošku silnější. Ale za mě dobrý. Takže já jsem spokojený. Tak jo, jdeme na to. Za chvilku tam budu muset přidat řídí, jakož za chvilku už to bude zase schořelý, vidíte to? Černý. Tak jo. Hoši, tak teď uvidíte ten největší oheň na světě. Protože tady ty všechny krabice dám sem. Tady hodíme jeden papírek. Teď tam dáme tady ten Nesquik. Teď tam dáme tady tu pizzu. Teď tam dáme druhou pizzu. Pizzinky já rád, hoši, no. A koukejte. Sleduj to. Hej, tak to je ranec oheňové. Ty kokos. Ty kokos tu pálí, hoši. Nejvíc na světě. Kokosy. Koukejte, jak je to vysoko úplně. Tam asi skoří barák. No to asi úplně ne. No ale hoří to krásně, no. A už to přestává. Takže teď to uděláme tak, že tady ty věci, co jsou tady za mnou, tam dáme. Jako ne, dám tam asi úplně všechny. Dám jich tam pár. Dám tam třeba ty nějaký menší polínka bych tam mohl dát. Už koukám tady na fotbal. Samozřejmě já faním Jablonci, že jo, jako slavista. Kola zero. Tamhle ohýnek. Je to nejlepší, kámo, je to dobrý. A teď možná bude gol? No nic, tak ne.
Hoši, jak jste si mohli všimnout, tak vlastně já jsem byl na snídani, šel jsem si vyčistit zuby a hnedka jsme rovnou jeli, jelikož strašně pršelo, tak jsme rovnou jeli do Prahy domů. Pak jsem měl oběd a teď vlastně mám svačinku ještě, takže mám banán a 3 takhle toasty. Jinak půjdu běhat určitě ještě v 5 asi nebo v 6. Půjdu na Next Move běh, což je na Karlíně, na Náplavce, takže to vám asi taky natočím. A jinak jsem vám chtěl říct, že pokud tady nemáte odběr, tak mi ho rozhodně dejte, já za to budu moc rád a budu se vám snažit točit víc takových videí, takže doufám, že vás to baví a mě to baví, tak doufám, že i vás, takže asi tak. Tady dám ještě hydrataci, dám si to takhle do vody, takže vždycky jednu to boku vemu, dám to tam a vyšumí a až to vyšumí, tak to vypiju a pak už vyrazím na běh, jakož za chvilku v 17:23 my jedeme. Hoši, tady z Vilgainu, tak mám svačinku, jo, takže po běhu svačinka, to je dobrý. Tak jsem si vzal ještě nějaký elektrolyty, takže doplníme, co tělo potřebuje, takže tak. Hoši, tak tohle bude konec videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát odběr a nezapomeňte mě sledovat třeba na nějakých sociálních sítích, pokud možno třeba Instagram, TikTok. Určitě mě tam sledujte, jsem tam docela aktivní, takže mě tam určitě sledujte. Jo, a já už vlastně si půjdu lehnout a to bylo pro dnešek všechno. Mějte se, zdarec.